Takže čaute, dneska si ukážeme, jak udělat blog další, teda ne, vy jste mi psali do komentářů, jestli tam je taková hra, která bude v dětském parku. Takže tady to je. Takže dejte like s výborečkem a odběr. Takže jdeme na to. Prostě je to náročný tak čekat. Robloxu je to prostě náročný. Jo. Jdem na to. Tady je to nechci. Jdem na to. Nevím, co to je, ale co už někdy hrál si. Počkej, to se dobrý. Joj, lidi! To se ale proměnilo. What? To se pak dá pryč. Víte. Jej, čau, kámo. Moje dvojče. Jdem na to. To se zděluje. Jo, to se zděluje. Easy peasy to dám. Já první pokus. A na tady to? Tak co to je za hry? Super, a tady tam bude. Ne, my jsme oba spali, jak to? Já mám. Jdem na to! Zelená, určitě. Ne! Udělal jsem to tam! Já nejsem opatrný proto! Počkejte. Jo! To je určitě. Oze beze. Ej. Ty nevím jakou. Napište mi do komentářů jak. Tady ta levá si myslím, že to je. Jo! Co je? Natačím. Ty jak děti, jak jsou pohádky, jak vůbec nepřemýšlel na nějakým tím ideama. Ty? Počkej, už ji natáčím, mami. To dám na YouTube. Hezky, počkej. Jo! Já jsem nevěděl, co hrál teď. Jo. Dívejte, když tady je dírka, přemýšlejte a to vám se normálně promění. Prostě nebojte se a vážíte. Vidíte? To je. Vidíte? Prostě se dá. Vidíte? Jo! Jaký to bude nějak těžký, to jsem nikdy nehrál. Co byste přeskočili? Nemá to máme. Pojď! Ty máš ráda fotbal? Máš? Miluješ? Tak pošli prostě. Čau! Počkej, nemajte, dívejte. Dívejte se na mě. Můžeš. No, pozdravuju. A
lidi. Promiňte, že jsem nemluvil, ale to je fakt náročné prostě. Já jsem se musel soustředit. Vidíte? Vidíte? Neváhejte a to zkuste. Dívejte. To je easy peasy. Teď. Ne! Prostě nehávejte a prostě dívejte, já jsem profesionál. Dejte mi odběr ze svého, tak tady dáme 50 000 lajků. Může být? Dívejte, jak hrál. Bobby hrál. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Počkej, co jsem hrál? Nehrál. Po. A Deloma zabachtali. Po. Nehávejte a zkuste. Dobrý. Na první pokus se to dá. Víte, nehávejte a zkuste. Vidíte, je fakt náročný. Tak to nedá ani nikdo slovle. Lidi, počkejte. No, pozdravuju. A co ti je potom? To je tvoje sestřenička? A zpívej tu písničku. Takže si máš ráda Popo? Máš? Málem se to napím. Zítra si dáme takovou hru Fortnite. Nekecám, ale fakt. Já umím skákat, tady jste si nemysleli, že neumím skákat. Co? To si myslím jenom i co? Nevím, co to je, ale tam jsem už byl, takže nevím, co to je. Ne. Už to dám lidi. Musíte to dát. Ale. Tak co to jídlo? Co? Ne, lidi, to nedám. To musím dát. Počkejte. Justin, Počkejte. Natáčím, mami, natáčím. ty furt jenom natáčíš. Dám to dám. No, opět špinavý YouTube. Aha, sorry. Máme zima, fofo. Ukaž to, Fofo. Ale není už fofo, fofo šel spát. Mama je prostě, tady je bordel. Je, jaký špinavý tablet. Fofo. Fofo. A Deloma zabachtali. Pips. Je to tam, lidi. Já to dám na první pokus. Ne! Prosím, já se tam vrátím, nechci tam. Co? Jeden? Dva? Tři! Ne!
Prostě to tak. Ještě si co přejít. Já se nikdy nesoustředím. Naposled. Jo, jsem řekl naposled, to mě poslouchal. Víc to já chápu. Jak vypírá. Co mění? Co to jsem už hrál? Ne! Jingle magic